První světová válka, část pátá. V minulé části jsem se dostal až ke slavné a mnohokrát popisované bitvě na italské frontě mezi vojsky italskými a rakousko-uherskými za pomoci vojsk německých k bitvě na řece Piávě. Tato bitva se sice odehrála později nežli v roce 1916, ke kterému jsem se dostal, ale protože bych rád tuto kapitolu uzavřel, přeskočím teď trochu v historickém čase a o bitvě na Piávě si řekneme něco více. Jistě si naši pozornost zaslouží. Vždyť se o ní zpívá dodnes v lidových písních. Bitva na Piávě se stala poté, co italská vojska doslova utíkala před nepřítelem po bitvě u Caporetta. A právě tady se zastavila a postavila se na rozhodný odpor. A jak došlo k tomu, že se totálně zdecimovaná a morálně rozložená vojska najednou zase opět schopila a postavila se na odpor? Pomohla jim v tom příroda. Utíkající vojska se stáhla přes řeku, která byla po dlouhých deštích rozvodněná. A jakmile byla na druhém břehu řeky, všechny zbytky vojska tam byly, vyhodili Italové do vzduchu všechny mosty, takže vítězná rakouská a německá vojska se nemohla dostat na druhý břeh za nimi. Italové tak prakticky z řeky vytvořili neprostupnou hradbu. Na severu ohraničenou masívem Grappa, jehož nejvyšší horou byla Monte Grappa. Tu již dříve opevnili, vykutali v ní chodby a pevnosti se stanovišti pro kulomety a kanóny. Bitva se strhla v listopadu 1917 a trvala až do počátku listopadu 1918. Byla to tudíž jedna z nejdelších bitev první světové války. Dne 15. listopadu 1917 se sice podařilo několika rakouským jednotkám řeku překročit, ale byli rychle zahnáni zpět za řeku. Německým a rakouským velitelům bylo jasné, že rozvoděnou řeku je téměř nemožné překročit, a tak se soustředili na útoky na horu Monte Grappa. Jenom den po neúspěšném pokusu o překročení řeky Piávy a vytvoření předmostí dobyly rakouské jednotky okolní hory. Byly to Monte Tomašito a Monte Roncone. To bylo 16. listopadu. Již 20. listopadu dobyly Rakušané Col della Beretta a Monte Fontanereseca, kde byly též vytvořeny obranné pozice. Italové byli prakticky vyřízeni. A proto sem byly velkou rychlostí dopravovány posily britských a francouzských divizí ze západní fronty, aby děravou italskou obranu vystužili. Předchozí porážka Italů měla za následek pád italské vlády a tím i vrchního velení armády. Původní vrchní velitel Luigi Cadorna byl vysílán generálem Armánem Diazem, který nechal okamžitě vypracovat nový a účinnější plán obrany, jenž měl pružně reagovat na vznikající situace. V řadách posil se poprvé objevili i českoslovenští legionáři, které ty legionáři byly složeny z českých a slovenských zajatců, kteří ovšem chtěli bojovat. Ti, kteří již měli války pokrk, zůstali v zajateckých táborek, ale tam byly podmínky doslova strašlivé v italských zajateckých táborech. Faktem ovšem bylo, že po nich na těch táborech nikdo nestřílel, ani na ně nepadaly dělostřelecké granáty. Úkolem našich legií bylo ovlivňovat krajany v rakouské armádě, aby se přidali k ním. A zároveň na vojáky rakouské armády působili i tím, že měli daleko lepší zásobování potravinami a vším potřebným tovarem. Vyhladovělí a podvyživení rakouští vojáci byli zasypáváni letáky, vyzývajícími je, aby přeběhli, že nebudou mít hlad. Samozřejmě to byla lež. Ti z českých zajatců, kteří odmítli v legích bojovat a přežili, později vyprávěli, kolik z nich v lágrech zemřelo hlady, protože všechny potraviny ze celé země byly určeny převážně na frontu. Ostatně hlady trpělo i civilní obyvatelstvo, a to ve všech
bojujících zemí s jednou výjimkou, a to byli Američani. Rakousko-německým jednotkám se podařilo poté dobít dva klíčové vrcholy, Monte Tomba a Assolone. Při jasném počasí z nich rakouští vojáci již viděli Benátky a jejich velitelé jim slíbili, že Vánoce již budou slavit v tomto krásném městě. A šli tak daleko, že nechali dopředu vyrobit pamětní vyznamenání za dobití právě Benátek. Ve dnech 14. až 17. prosince 1917 pak proběhl hlavní útok německých vojsk na stěžejní obranný kopec Monte Grappa, ale Italové své pozice uhájili. A pak, bylo to 23. prosince, udeřil takový mráz, že další útoky musely být zastaveny. Mrzlo až praštilo celou zimu na přelomu let 1917 a 18. Na jaře 1918 byla většina německých jednotek stažena opět na západní frontu, kde byla nasazena do tzv. Ludendorffovy ofenzívy, ale o tom se zmíním až později. Stejně postupovali i spojenci, kteří z italské fronty stáhli na západní frontu 6 britských a francouzských divizí. Rakušané chtěli útoky obnovit už v březnu, ale nakonec k ním došlo až za 3 měsíce. Mezi vojáky se začala šířit nespokojenost. A není divu, Vánoce byly dávno pryč a vojáci stále mrzli ve studených horských krytech a dále neměli co jíst a neměli ani čím topit. A navíc měli nejen kritický nedostatek potravin, ale i střeliva. Konečně až 15. června začal útok. Při dělostřelecké přípravě Rakušané opět použili i plynové granáty, ale Italové již měli nové a dokonalejší plynové masky, takže obětí plynu bylo velice málo, téměř žádné. Daleko více mrtvých měli Italové zásluhou normálních výbušných granátů. Na plošině Asagio rakouský útok narazil na britské a francouzské jednotky, doplněné právě našimi legionáři. A zároveň byl veden útok jiným směrem, a to na město Altiaga. Všechny útoky však byly zastaveny. Velmi tvrdé boje se pak vedly u Monte Grappa, ale i při rakouských pokusech o další překročení řeky Piavy. Tam sice Němci a Rakušané vytvořili předmostí o délce asi 20 kilometrů, ale prudkým protiútokem bylo předmostí zlikvidováno a bylo přitom zajato 24 tisíc rakouských vojáků. Ona totiž byla Piava opět rozvodněná, tentokrát tajícími ledovci a sněhem z hor. Tyto porážky byly pro Rakušany a Němce doslova demoralizující. A právě tady a v této době utrpěl zranění jistý mladý americký dobrovolník u Červeného kříže na straně Italů. Ten dobrovolník se jmenoval Ernst Hemingway. Bitva trvala přes celé léto, ale prakticky bez jakéhokoliv výsledku. V říjnu 1918 se začala šířit mezi vojáky nespokojenost. Už se totiž dověděli, že se blíží konec války, a tak se Rakušanům nechtělo bojovat. Každý by se chtěl dožít dne, kdy tato jatka skončí. A tohoto stavu využili Italové a dne 27. října 1918 započala italská ofenzíva. Italské a spojenecké jednotky úspěšně překročily Piavu, další jednotky se řítily z Monte Grappa a s hrozným křikem útočily na rakouské a německé vojáky. A tady a právě v těchto dnech se stala zásadní věc. Díky telegrafu čeští a slovenští vojáci v šedých rakouských uniformách již věděli, že vznikl nový nezávislý na monarchii a svobodný stát Československo. A masivně zahazovali zbraně a dobrovolně se po tisících nechávali zajmout. Spolu s nimi se nechalo strhnout i mnoho jiných nerakušanů v armádě, ale i mnoho rodů věrných Rakušanů. Ostatní jednotky začaly ustupovat organizovaně, ale bojeschopnost se již vytratila. Rakousko dohodlo s Italií příměří
A tady se Italové projevili jako velcí věrolomníci. Aby zajali co nejvíce zajatců, kteří potom museli po celá léta nahrazovat chybějící italské muže, tak zatímco Rakousko dodrželo konec palby přesně podle dohody, Italové prohlásili, že dohoda platila až po 24 hodinách a již po vyhlášeném a platném příměří zajali a do Itálie zavlekli 350 tisíc rakouských vojáků. Mnozí z nich se domů již nikdy nevrátili. Podlehli neskutečnému nucení k práci za zcela nedostatečné potravy a prakticky neexistující lékařské péči. Ti rakouští vojáci, včetně našich, které Italové nestačili pochytat, se pak za nějaký čas vrátili k nám domů. A tak se stalo, že když 3. listopadu přijímali zástupci rakousko-uherské armády příměří, stát, tedy Rakousko-Uhersko, za který bojovali, prakticky již neexistoval. Tímto povídáním se prakticky ukončila historie italské fronty za první světové války. Sice jsem, jak jsem řekl, o něco předběhl časový set událostí, ale chtěl jsem fakta uvést souvisle. A nyní se opět vrátím k válečnému roku 1916. Koncem tohoto roku se konečně Anglii podařilo přimět německé loďstvo k dlouho očekávané velké bitvě. Došlo k ní u Jutska. Ale jelikož mám v plánu po ukončení povídání o pozemních operacích první války se podrobněji věnovat válce na moři i ve vzduchu, v této části povídání ponechám tuto bitvu, námořní bitvu, stranou. O událostech počátkem roku 1916 jsem hovořil. Teď se zmíním o tom, co se dělo na osmanské frontě. Po zmiňované krvavé bitvě u Gallipoli byla osmanská armáda tak zdecimovaná, že se musela ze svých ran vylizovat delší dobu. Navíc museli Osmani tvrdě bránit jižní břeh Černého moře, kam se nezadržitelně blížili Rusové. Ti pak rozvinuli obranné linie na severu Osmanské říše a prakticky na celém severovýchodě. Tam si totiž osmanská armáda vybudovala velmi silné obranné linie a fronta se tam v těchto místech prakticky zastavila. Dále se již Rusové nikdy nedostali. A navíc koncem roku 1917 v Rusku vypukla revoluce a Rusko se poté z války stáhlo. Toho využila Osmanská říše a koncem dubna a počátkem května 1918 zahájila osmanská armáda další ofenzívu na severu britského Egypta a dostala se až za Káhiru. A teprve tam ji britská armáda zastavila. Poslední velká a úspěšná ofenziva Osmanské říše začala začátkem září a dostala se hlouběji za hranice Íránu, kde se zakopala. Ale později to si jejich vojáky vůbec nevypadalo dobře, protože zdejší britská armáda v Íránu podnikla protiofenzivu a zatlačila Osmany zpět za hranice, přičemž se celá osmanská, tedy turecká armáda dostala do situace, že jí hrozila naprosto totální porážka. Takže Německo muselo Osmanům na pomoc Turkům vyslat své jednotky. A tak se končil válečný rok 1916. Počátkem roku 1917 byla vojska centrálních mocností hluboko na nepřátelském území, ale na rozhodný útok už neměla sílu. Nejvíce na to doplácelo Německo. Zdlouhavá válka, rostoucí izolace, především zásluhou námořní blokády Velké Británie, stále více se propadající hospodářství a hladomor obyvatelstva, tak to vše bylo velmi neblahé, ale především Německu chyběla živá síla, tedy docházeli muži vhodní jít na frontu. Nebyly to tudíž dobré vyhlídky. A Němci se již koncem roku, přesně řečeno jeho vláda, obrátili na spojence s mírovým návrhem. Dohoda ho však razantně odmítla. Představitelé Německa se v roce 1917 znovu obrátili na státy dohody s mírovými návrhy, ale opět neuspěli,
Představitelé dohody totiž požadovali bezpodmínečnou kapitulaci. A to Němci nechtěli. Za to přešli v úsilí překonat náležní námořní blokádu Velké Británie na neomezenou ponorkovou válku. Dohoda se rozhodla pro naprostou blokádu 9. ledna 1917 a německé ponorky dostali rozkaz potápět pro všechny lodě, které uvidí. A ten rozkaz dostali 31. ledna 1917. A tento krok vedl k naprostému zhoršení vztahu s USA, které dodávaly materiály jak váleční, tak i neváleční do celé Evropy a nesmírně na tom bohatly. Ta loď, kterou Němci ponorkou potopili, se jmenovala Lusitánie. Rok 1917 se vyznačoval také tím, že dohoda dosáhla úspěchu i na mimoevropských válčištích v Pacifiku a v Africe, kde až na německou východní Afriku obsadila všechny někdejší německé kolonie. I Británie podnikla úspěšné útoky v Palestině, obsadila Mezopotámii a vytlačila odtud německé a turecké síly. I v zemích dohody se ale začala projevovat vyčerpanost války. V Rusku se vytvořila revoluční situace a nakonec při Velké říjnové socialistické revoluci padl nenáviděný carismus, což se projevilo i ve válce, ale o tom si řekneme později. Neomezená ponorková válka Německa v roce 1917 přinesla i nevítané ovoce, tedy pro Německo. Dosud neutrální Spojené státy, které dodávaly materiál, jak je ostatně jejich zvykem dodnes, oběma válčícím stranám, vstoupily na základě ponorkových útoků i na americké lodě 6. dubna 1917 do války proti ústředním mocnostem. Ono váhání vstupu do války bylo opodstatněné. USA vždy vyčkávali, aby se nakonec přidali tam, kde z toho spojenectví kinezisk, tedy vždy se přidali na vítěznou stranu. A protože již v roce 1917, ale popravdě řečeno již od poloviny roku předešlého, bylo naprosto jasné, že státy centrálních mocností válku vyhrát nemohou, bylo jich totiž oproti dohodě velmi málo a neměli tak silné hospodářské zázemí. A proto USA vyslali do Evropy své expediční síly. Velitelem AEF, což byla zkratka amerických expedičních sil, byl jmenován generál John Pershing, který Američanům velel v Evropě až do roku 1919, kdy byly americké expediční síly z Evropy staženy. Vstupem USA do války se vytvořila nejen lidská převaha na straně dohody, ale především materiálová. Vždyť Spojené státy v té době byly na špici výroby ve světě. Tato převaha se neprojevila i hned. Naopak, vojska dohody utrpěla obrovské ztráty při pokusu o ofenzívu. Byla to takzvaná Nivelova ofenzíva. A tak se na ní podívejme. Tato ofenzíva byla útokem britských a francouzských vojsk proti Němcům a probíhala ve dnech 9. dubna až 5. května 1917. Jak a proč k této ofenzivě došlo? Po bitvě na řece Somě se stal ze zákopové války doslova strašák velitelů. Nikdo, a to na žádné straně, nevěděl, jak dál pokračovat v bojích, které každodenně požírali desetitisíce a statisíce obětí, aniž by to vedlo k nějakým posunům na frontě. A proto se hledali východiska. Francie se snažila o změnu strategie tím, že odvolala vrchního velitele Josefa Joffrého a z vrchního velení byl zároveň odvolán i generál Ferdinand Foch. Novým velitelem francouzské armády se stal Robert Nivelle, který se vyznamenal v bojích u Verdenu. Ten tvrdil, že vynalezl novou taktiku, podle něho účinnou. Byla to krátká, leč velmi mohutná dělostřelecká příprava, kterou by měla být nepřátelská fronta v úzkém úseku prolomena do hloubky. Toto si však vyžádalo velké soustředění děl na krátkém úseku fronty. A Nivelle postupně vypracoval plán do nejmenších detailů. Nyní musím udělat malou odbočku. Pamatujete si ještě
na Brusilovou taktiku, jak rozvrátit důmyslně propracované zákopové obranné linie? Tak to připomenu. Po velké délce fronty budoval celou řadu fiktivních útočných pozic, takže nepřítel nebyl schopen soustředit vojsko tam, kde se nakonec útok skutečně konal. Pro velký počet naznačovaných příprav velkého generálního útoku na frontě několik desítek kilometrů znamenal, že nepřítel měl obranné síly rozložené po celé této délce. A pak, když Brusilov na nejméně očekávaném místě zaútočil, nepřátelská obrana jeho útoku nedokázala odolat a obrana se zhroutila. Tato Brusilovova taktika byla jedinou možností, jak rozvrátit prakticky jinak nedobytnou soustavu pečlivě vybudovaných zákopů. Tak a po této odbočce se zase podíval zpátky na taktiku francouzského vrchního velitele Nivela. Ta spočívala v tom, že velký počet děl soustředěných na co nejužším úseku fronty doslova rozseká tento úsek, a to nejen co se týče první linie, ale jak známo, zákopová válka se vyznačovala i tím, že obrané pásy zákopů byly zdvojnásobené a některých úsecích fronty strojnásobené, takže útočník musel překonávat obraných linií několik. Nivel počítal s tím, že dělostřelectvo rozstřílí všechny tyto obrané linie v úzkém úseku a právě do tohoto průlomu by se pak nahrnuli pěšáci. A to ve velkém množství. A teď se opět vrátím k průběhu této ofenzivy. Nivel však neměl ani tušení, když svou ofenzivu připravoval, že Němci frontu zkrátili a stáhli se na předem vybudovanou a připravenou Hindenburgovou linii. Za prvé ušetřili nasazení celkem 14 divizí, ale hlavně vybudovali těžko překročitelnou linii hned ve třech pásmech. Toto jejich opatření zasadilo, aniž by to Němci vůbec tušili, připravovanému francouzskému útoku těžkou a dá se říct, že smrtelnou ránu. Ale největší problém byl, když Němci ukořistili podrobné plány na francouzskou ofenzívu u zabitého francouzského důstojníka. Nivel se sice o tom dozvěděl, ale i přes tyto okolnosti se rozhodl, že se útok uskuteční přesně tak, jak byl naplánován a jak to ten mrtvý francouzský důstojník u sebe měl napsáno. A tak 9. dubna 1917 začal útok britských vojsk u Arasu. Byl tak prudký, že se jim podařilo obsadit první německou obranou linii a ve dnech 10. až 12. dubna pronikly některé britské jednotky až do 2. a dokonce 3. obrané linie Němců. Těm se pak podařilo útok zastavit. Zastavení útoku nebylo jenom zásluhou německých obránců, ale, jak už jsem tady hovořil předtím, především počasí. To se proti Britům a Francouzům doslova spiklo. Po celou dobu ofenzívy totiž hustě pršelo, terén se rozbahnil a vojáci se v něm pohybovali jen velmi těžko a hlavně pomalu. Ale ani tento fakt tvrdé boje nezastavil. Podle plánu měl francouzský útok plánovaný jihovýchodněji než britský, ten z britský měl začít 14. dubna, ale nějak to Francouzi nestihli a tak se útok pozdržel o celé 2 dny. Teprve pak začal a byl nazýván druhou bitvou na Aisne. A zase celou noc předtím velmi hustě pršelo a terén byl změněn na hlubokou blátivou břečku. Ale oni ani francouzští dělostřelci se příliš nevyznamenali. Teprve na druhý pokus se jim podařilo zničit zákopy v první linii. Jenomže když se do nich však pěšáci dostali, i v těch zničených zákopech první linie je čekal velmi tvrdý německý odpor. Němci, protože o útoku předem věděli a věděli i kudy povede, totiž do těchto míst včas přisunuli zálohy. A navíc s nimi velmi strategicky manipulovali a nasazovali jednotlivé jednotky vždy tam, kde byl útok nejprudší, aby jej eliminovali. Naprosto katastrofálně dopadl francouzský útok tanků. V rozbahněném hlubokém terénu se pohybovali velmi těžce. Často se museli navzájem vyprošťovat, když zapadli, takže tvořili poměrně snadný cíl pro polní dělostřelectvo a němečtí dělovodi, tedy ti, co mířili,
byli skutečnými mistry, takže francouzské útočící tanky doslova rozstříleli na kusy. Navíc měli po celé linii fronty perfektně zamaskované betonové bungry, z nich kulomety kosily jednu řadu útočících francouzských pěšáků za druhou. Nivelová ofenzíva tak ztroskotala hned první den. Některé jednotky za cenu obrovských ztrát překročily jen o několik kilometrů a jiné jen o několik set metrů a některé, byly to ty, na něž se soustředily německé zálohy, nejvíce nepostoupily nikam a mnohdy byly zcela zdecimovány kulometnou palbou za podpory husté palby z pušek německých obránců zákopové linie. Pobočníci Nivela přemlouvali, aby v ofenzivě nepokračoval. Nešlo jim vůbec o počty padlých, velitelé první světové války na to nehleděli, ale jako důvod uváděli, že hlavní trumf ofenzívy, tedy překvapení, se nekonalo. Němci oni věděli a byli na ní připraveni. Nivel se však přesto rozhodl, že ofenzíva bude pokračovat. Za neskutečně obrovských ztrát ve velmi obtížném blátivém terénu a v hustém dešti se jednotky spojenců probíjely německými liniemi. Do 19. dubna se některým jednotkám sice podařilo postoupit do neuvěřitelné hloubky 6 až 7 kilometrů a některé zvlášť skvělé jednotky se dostaly výjimečně až do hloubky 12 kilometrů, ale k rozhodujícímu průlomu německé obrany, tak, aby se celá obranná linie zhroutila, nedošlo. Proto nakonec, ovšem s těžkým srdcem, neboť Neville stále věřil, že při vytrvání ofenzivy by došlo k úspěchu, se rozhodl, že další útoky budou zastaveny. Až do počátku května pak obě strany setrvávaly zakopané na svých pozicích. Pak se sice začalo znovu bojovat, ale opět s nulovým výsledkem. A tak na tomto úseku frontě byly boje nakonec v podstatě zastaveny, stříleli na sebe a čekali jeden na druhého. Po této nezdařené ofenzívě, kdy se spojenecké jednotky doslova utopily v blátě, byl francouzský generál Neville odvolán a nahrazen Pétenem. Územní zisky Francouzů byly nepatrné. O něco lepších výsledků dosáhli Britové na svém úseku fronty u Arasu. Tato ofenziva si ale vyžádala na 230 tisíc životů britských a francouzských vojáků. Němci ztratili 200 tisíc vojáků. Po této nezdařené ofenzivě čekali spojence další ztráty, jak jsem říkal. Italové prohráli, tedy spojenci dohody, o něco později s Rakouskem Uherskem v bitvě u Caporetta a fronta se pak zastavila až u zmiňované řeky Piava. Koncem června 1917 vstoupila do války po boku dohody i Řecko a na jeho severních hranicích se vytvořila nová balkánská fronta, která významně průběh první světové války neovlivnila. A nyní se z válečného bojiště přesunul do kabinetu politiků, protože rok 1917 znamenal mnoho i na politické scéně. Nejprve po nepodařené revoluci v únoru 1917 se zaktivizoval i národně osvobozenecký boj Čechů a Slováků. Hned začátkem roku 1917 nový minister zahraničních věcí totálně vyčerpaného Rakouska-Uherska Otakar Černín pochopil, že říše je již na pokraji zhroucení a proto se musí uzavřít mír. Pokusy o uzavření míru s dohodou ovšem bez Německa skončily bez úspěchu. Jednak kvůli odporu Itálie, která požadovala velkou část rakousko-uherského území, a jednak pro odpor jednotlivých národů žijících v mocnářství a požadujících u dohodových států pomoc při jejich odtržení, nebo jako v případě Čechů a Slováků, požadovaný zánik celého mocnářství. A právě v této době československý zahraniční odboj inicioval a v podstatě zařídil vznik československých legií. Nejprve v roce 1917 v Rusku. Tam byla velmi silná. A bylo to na jaře a v létě. Potom v prosinci téhož roku ve Francii. A to jak za účastí českých dobrovolníků z Ameriky, tak i ze zajatých vojáků na ruské frontě, kteří většinou po přeběhnutí trpěli v sibirských gulazích.
Poslední naše zahraniční legie vznikla až v roce 1918 v dubnu, a to v Itálii. Naše legie pak bojovaly po boku vojáků dohody s jediným cílem. Zasloužit si u světové politické elity, ale i veřejnosti, vznik samostatného státu Čechů a Slováků. Naše legie se nejvíce vyznamenaly v červenci 1917 u ukrajinské vesnice Zborov, kde porazili rakousko-uherskou armádu. Po tomto úspěchu vzrostla k našim legiím úcta, ale i počet legionářů. Ale vzrostla úcta a autorita i československého odboje. V bitvě u Bachmače porazili Němce a donutili je uzavřít potupné příměří. A tak se na obě bitvy, které vybojovaly naše legie v Rusku, podívejme podrobněji. Bitva u Zborova se strhla ve dnech 1. a 2. července 1917 a představovala součást tzv. Kerenského ofenzívy. Bylo to první a hned velmi významné vystoupení československých jednotek a bylo to tak významné, že po této bitvě i ruská vláda zrušila jakékoliv omezení na formování nových našich vojenských jednotek, tedy z českých a slovenských zajatců. Ještě před samotnou bitvou v době oboustanné dělostřelecké přípravy byli zraněni dva pozdější významní českoslovenští generálové, a to Jan Syrový, který přišel o oko, a Otakar Husák. Prosím, nepléct si toto jméno s pozdějším naším komunistickým prezidentem. Opravdu se nejedná o Gustava Husáka, ale jenom o shodu jmén. Generál Husák, tedy Otakar Husák, byl pak jmenován ministrem obrany v letech 1920 až 1921. A Jan Syrový byl předsedou vlády v období Mnichovské dohody od 22. září do 30. listopadu 1938. Ale vraťme se do Zborova. Československá střelecká brigáda o síle 3,5 tisíce mužů byla složena z 1. střeleckého pluku mistra Jana Husa, 2. střelecký pluk nesl jméno Jiřího Spoděbrat a 3. nesl jméno Jana Žižky Strocnova. Tyto pluky provedly tak prudký a strategicky dokonalý útok, že prorazili přes 4 linie rakouské obrany až do hloubky 5 kilometrů. Při tomto útoku získali mnoho zajatců a válečného materiálu. Paradoxem této bitvy bylo, že proti sobě bojovali Češi na obou válčících stranách a mnohdy velice tvrdě a nelítostně. Proti legionářům totiž stály jak rakouské jednotky, tak ale i 35. pluk plzeňský a 75. pluk jindřichohradecký. Oba tyto pluky byly součástí 19. rakousko-uherské pěší divize o síle 5,5 tisíce mužů a byly velmi dobře vystrojeni i vyzbrojeni. Oproti tomu legionáři měli jen velice slabou výzbroj, byl velký nedostatek kulometů a zcela nedostatečná byla i výstroj legionářů. Při prudkém útoku stečí byli rakouští i naši vojáci, tedy v rakouských službách, doslova zděšeni rychlostí, nesmlouvavostí, ale i bojovností legionářů. Takže se dokázali bránit jen velmi nedostatečně. Nejtrší boj u Zborova svedli naši legionáři v boji o Mogilu, což bylo opevněné návrší a bylo chráněno maďarským plukem. Ten se urputně bránil. A také tam měli naši legionáři největší ztráty. V této bitvě bylo zabito 185 českých legionářů a přes 700 zraněno. Podívejme se na několik zajímavostí spojených s bitvou u Zborova. Byli do ní zapojeni hned 3 českoslovenští prezidenti. Ten první, T.G. Masaryk, se jí přímo nezúčastnil, ale sledoval bitvu z Petrohradu za pomocí telegrafu, kdy byl spojen s plukovním telegrafistou legionářů a ten mu neustále dával informace, takže naprosto věděl celý průběh té bitvy. Další tam byl Ludvík Svoboda a ten bojoval přímo v poli, a to i na té Mogile, jako legionář. A další náš pozdější prezident, Klement Gottwald, stál proti Ludvíku Svobodovi na straně Rakouska-Uherska. To jsou paradoxy, že? A ještě se musím zastavit u názvu jednoho z legionářských pluků, a to u mistra Jana Husa.
Samotné bitvy se tento pluk zúčastnil pod původním názvem jako pluk svatého Václava, ale po návštěvě profesora Masaryka, který tvrdil, že lepším vlastencem byl Jan Hus než svatý Václav, využil svého práva jako předseda Československé národní rady a oficiálně pluk pojmenoval právě po mistru Janu Husovi. Oficiálně byl velitelem těch ruských legií právě Masaryk, i když v boji samozřejmě velili generálové. Ale statečnost našich legionářů i poté, co se vůbec nepředpokládalo, že by mohli proti lépe vyzbrojené a početnější přesile zvítězit, se našemu veliteli Masarykovi vrchní velitel ruských vojsk generál Alexej Alexejevič Brusilov, o kterém již byla řeč v té jeho slavné ofenzivě, poklonil až po pás jako výraz starobilé uznání cti. Naše pluky si pak mohly na své prapory a korouhe připevnit čestné svatojišské stuhy. Při této bitvě ztratilo Rakousko-Uhersko 257 mužů, ale bylo zajato 3300 vojáků, z toho bylo 62 důstojníků a co hlavně, naši legionáři získali 20 nepoškozených děl. A ještě musím uvést jednu informaci. V této bitvě bojoval na straně ruských legionářů i Radola Gajda. Původně se jmenoval Rudolf Gajdl. A když počátkem války přeběhl na srbské frontě do černohorské milice bojující na straně Srbska, změnil si jméno právě na Radola Gajda, aby znělo jeho jméno více slovansky. Byl původně prodavačem v obchodě s logistickým zbožím, ale v zajetí se vydával za lékaře. Na falešný pas se dostal do Ruska a tam dokonce sloužil jako mladší plukovní lékař u 3. srbského pluku. Po jeho rozprášení se přihlásil do československých legií a jako legionář prakticky velel v bitvě u Zborova celému jižnímu úseku bitvy. V květnu 1918 již velel Radola Gajda 7. střeleckému pluku, se kterým dobyl Marinsk a Novonikolajevsk a pak se stal velitelem východní skupiny legionářů, která dobyla 11. července 1918 Irkutsk. V září 1918 byl povýšen na generálmajora a donutil ke kapitulaci celou Bajkalskou flotilu a dobil s našimi legionáři Jekaterinburg. Po válce se vrátil do Československa v roce 1920. Konečně vystudoval francouzskou vysokou válečnou školu a v letech 1922 až 1924 velel pěší divizi Československé armády v Košicích, kde je po něm dodnes pojmenován pramen minerální vody, která se jmenuje Gajdovka. Dne 1. prosince 1924 se stal Radola Gajda členem hlavního štábu naší armády a 20. března 1926 se stal náčelníkem generálního štábu celé Československé armády. Poté se však zapojil do politiky a vstoupil do Československé obce fašistické, a koncem roku 1926 byl právě kvůli tomu degradován a vyhozen z armády a ihned se stal vůdcem Národní obce fašistické a inicioval v noci z 21. na 22. leden útok 70 členů Národní obce fašistické na vojenská kasárna v Židenicích, aby se mohli dokonale vyzbrojit a provést puč. Ale pokus o nacistický nebo fašistický puč byl zlikvidován a Gajda se ocitl před soudem a po nechutných tahanicích byl nejvyšším soudem odsouzen k 6měsíčnímu vězení. Po Mnichovské zradě se Gajda angažoval sice ve prospěch obrany České republiky, ale hned 15. března 1939 slíbil německému generálu von Gablencemu loajalitu, ale později finančně pomáhal českým letstům prchajícím do Anglie a začal odmítat spolupráci s Němci. A nakonec jeho vlastní syn působil za okupace v odboji a Gajda mu pomáhal.
Po popravě odbojáře Bohuslava Seludského přijal se svou manželkou Seludského dceru za vlastní za schovanku a při oslavě svých 50. v únoru 1942 vyzýval své příznivce, aby nespolupracovali s německými okupanty. Snažil se, a několikrát se mu to i podařilo, intervenovat za zatčené Čechy a podporoval i ilegální odboj. Dne 12. května 1945 byl zatčen a za propagaci fašismu v době první republiky byl odsouzen na 2 roky, protože se soudu nepodařilo zjistit nic, co by svědčilo o jeho kolaboraci s nacisty. Prokurátorem, a to je další zajímavá věc, byl velmi známý Josef Urválek. Pamatujete na tohoto prokurátora z procesu s Miladou Horákovou? Vajda byl ve vazební věznici krutě týrán a prakticky přišel o zrak. Zemřel 15. dubna 1948, čímž se uzavřel životní příběh tohoto velmi rozporuplného člověka. Na závěr dnešního povídání se podíváme ještě na bitvu našich legionářů u Bachmače. Až jsem se ve svém vyprávění ještě nedostal do roku 1918, domnívám se, že pokud hovořím o našich legionářích v Rusku, je na místě podívat se i na druhou velice významnou bitvu, a to na právě u dnešního ukrajinského města Bachmač. Tato bitva proběhla ve dnech 8. až 13. března 18 a bojovali v ní naši legionáři s německými jednotkami. V této bitvě padlo 45 legionářů, 210 bylo zraněno a 41 nezvěstných. Německé ztráty se pohybovaly kolem 300 mrtvých a několik stovek zraněných vojáků. A co bitvě předcházelo? Boje se vedly především o bachmačský železniční a velmi významný dopravní uzel. Tam zvítězili oddíly velitele Stanislava Čečka, ale boje u Bachmače se vedly i o most přes Desnu, tam tudy se totiž mohly valit na Ukrajinu německá vojska. Poblíž mostu u obce Doče došlo ke krvavým bojům a zde se proslavila olomoucká kulometná rota s názvem Kolt. Ta patřila do 6. hanáckého pluku 2. divize našich legií. Tento boj se ocil opět v dodnes zpívaných lidových písních ve známé Masaryk nás svolává, rozkazy nám vydává. Vstávejte vy, čeští legionáři, zlá vojna vám nastává. Určitě tuhle písničku znáte. Další prudké boje se vedly o bachmačskou vodárnu na nádraží, kde se německé jednotky zabarikádovaly. V této oblasti již před touto bitvou projížděly celkem 3 obrněné vlaky. 2 byly české pod vedením poručíka Jungra a 1 byl ruský Broněvik. Ty prováděly průzkum a později se na rozkaz generála Červinky zapojili do bitvy. Osádky obrněných tanků vlaků se probojovaly až k mostu přes řeku Desnu do těsné blízkosti německých linií. Dál to nešlo. Legionáři most poškodili, aby po něm Němci nemohli přisunout posily. Tím byl velice zpomalen postup německé pěchoty, před nimi šprchaly ukrajinské pluky Petliurovi, které naše legionáře žádali o pomoc. Hlavní boje vedly jednotky Stanislava Čečky a také jim bylo celkové vítězství nejvíce připisováno a právě díky jejich postupu začali Němci vyjednávat o příměří. Naši na něj přistoupili a tak po opravě mostu mohly naše vlaky volně projíždět bachmačským železničním uzlem dále k Čeljabinsku a Pemze. V té době byl již, kvůli změnám v čele Ruska, bylo to po říjnové revoluci, uzavřen Brest-Litevský mír mezi bolševiky a Němci. Jeho nejednoznačnost v různých ustanoveních, co se týká přesných hranic Ukrajinské lidové republiky a samozřejmě v intencích po velké říznové revoluci, posloužilo bolševikům nepospíchat se stažením svých vojsk. Proto se bachmačské bitvy spolu s našimi legiony zúčastnili také oddíly Rudé armády. Naši legionáři byli ze 4., 6. a 7. pluku. Vrchním velitelem těchto jednotek legionářů byl generál Ludvík Krejčí. Na německé straně to byl podplukovník von Restorf. A ještě upřesním naše jednotky. Jednalo se o části 6. pluku Hanáckého, 7. pluku Slovenského Tatranského a 4. pluku Prokopa Holého.
Z našich 45 mrtvých, tedy padlých, byli 4 důstojníci. Rok 1917 byl z hlediska vývoje první světové války velice důležitým. Proběhla tam 7. listopadu podle současného kalendáře revoluce a jedním z prvních výnosů, dekretů, který nová vláda prohlásila, byl dekret o míru, který se obracel na všechny bojující strany první války s výzvou uzavřít demokratický mír, ale bez anexí a placení válečných náhrad. U světí mocnosti kapitulaci Ruska, protože prakticky se o nic jiného nejednalo, byla to kapitulace Ruska, tak tyto přijali a dne 22. listopadu 1917 byla zahájena jednání o mírové smlouvě. Nová vláda pod vedením Vladimíra Iljiče Lenina nakonec podepsala 3. března 1918 v Brestu Litevském takzvaný Brest-Litevský mír. Rusko se v této mírové smlouvě vzdalo Finska, pobaltských států, Polska a Ukrajiny a přitom se ještě zavázalo zaplatit náhradu za podniky, které byly znárodněny. Jednalo se o ty podniky, kde byl německý kapitál. Jednalo se tehdy celkem o 6 miliard zlatých marek, dále pak o 245 564 kg zlata a Rusko muselo opustit vojenské základny na východ od řeky Bereziny. Fakticky Rusko souhlasilo se vším, co si Německo tehdy nadiktovalo, a to jenom proto, že ruští vojáci, ale i všechen ruský lid měl války plné zuby. A v podstatě to byla ze strany Vladimíra Iljiče Lenina a ruských bolševiků naprostá kapitulace se vším všudy. O tom se také dřív nehovořilo. Podpisem této mírové smlouvy bylo fakticky donuceno podepsat mír i Rumunsko, což udělalo, a východní fronta tak prakticky přestala existovat. Německo po Brest-Litevském míru přesunulo okamžitě všechny své jednotky na frontu západní, tedy na francouzskou a částečně i italskou frontu, kam přesunulo všechny své jednotky z východní fronty Rakousko-Uhersko. Velká říjnová revoluce tak velmi významně zamíchala karty v první světové války. V světové válce. Státy ústředních mocností si tímto postupem Ruska značně polepšily situaci a dokonce se v této chvíli objevila možnost, že nakonec Rakousko-Uhersko a Německo první světovou válku vyhrají. Brest-Litevský mír byl totiž i ranou do plánu československého exilu, protože naše ruské legie tak de facto pozbyly významu. Naděje Rusů, že Brest-Litevský mír zažehnal hlad v zemi a přestane konečně zabíjení jejich vojáků, byl však předčasný. Téměř okamžitě se na oslabené Rusko vrhly jednotky tzv. Bělogvardějců a na druhé straně vznikla velice rychle Rudá armáda a vypukla dlouhotrvající a taktéž velmi krvavá občanská válka v Rusku. Svět ale také usiloval o konec války a dne 8. ledna 1918 vydal americký prezident Woodrow Wilson svých pověstných 14 bodů programu o poválečném uspořádání světa. Ale o tom, jak probíhaly boje v roce 1918 a i o závěru války, si zase povíme až příštím pokračováním tohoto cyklu.